Hezké ráno, my se teď vrátíme na silnice, řidiči musí počítat s novým dopravním. Teď se možná ještě také krátce zdržíte na Pražském okruhu, kde se na 18. kilometru sice už podařila odstranit nehoda kamionu, kolona se ale pomalu, ale jistě rozjíždí. Pozor stále dejte na D1, a to na 112. kilometru, kde i nadále ve směru na Prahu zasahuje kamion do pravého jízdního pruhu. Místo je tak průjezdné pouze jedním, a to zúženým pruhem, zatím se kolony netvoří. Pozorněte i nadále také na 53. kilometru dálnice D5 ve směru na Plzeň, kde se stala nehoda dodávky. Navíc tam je odstavený kamion, takže čekejte i kratší zdržení. Na Mělnicku, na silnici první třídy číslo 9 u obce Kly, tam se také stala dopravní nehoda. Střetla se tam dvě osobní auta. Místo je teď špatně průjezdné a připomínám i nehodu, která se stala v Kladně v ulici Vítězná. Tam srazilo osobní auto motorkáře. A ještě jedna nehoda komplikuje provoz teď po ránu, a to na Kutnohorsku na silnici první třídy číslo 38 u obce Nové Bory. Tam se střetl kamion s osobním autem a samozřejmě hrozí tu tvorba kolon. Jen krátký pohled do hlavního města, jestli i v něm se tvoří kolony. Určitě ne na Nuselském mostě, ten je stále dobře průjezdný oběma směry. Legerová Rumunská, tady už se vytvořila kratší kolona, ale spíš vás zdrží semafory. A tolik doprava, bylo 7:30, na řadě jsou další zprávy. Maja Janzika. Hezké ráno.